Pan Orbárka je tady, to je jedna z mála jistot, která tu platí. Pan Orbárka, podíváme se tady na zprávy. Prosím vás, do včerejší show jsem si pozval Jana Krause, píše TMBK, má pravdu. My jsme minule použili všechny tyhle, co tady ukazuje. Ukázky z Facebooku byly od něj. Možná se tady taky uvidíme. Děkujeme a má pravdu. Je to náš oblíbený zdroj. Varná konvice, jmenuje se Koncert. Prosím vás, má Wi-Fi a rozlišení fotoaparátu 5 megapixelů. A GPSku taky. To je konvice snů. Sponzorem této cyklostezky je místní zubař. A tohle je taky hezký. Bojí se a kradou, ale jinak si vás váží, říká ten Andílek Masarykovi. Tak to by bylo všechno.